Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15a, strana 4, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, nakresli na osu a napiš větší, menší rovná se. Utvoř otázku a odpověď. Tak abych pravdu řekl, tak nakresli na osu. Tak to jsme ještě nedělali. Matýsku, poraď. Poraď, Matýsku. Tak, Teďka jsi, aha, přečetl zadání, dobře, čáry má co budeš dělat teď? Princezny, aha, v zadání jsi našel kolik jich je, našel jsi to na číselné ose a obtáhl si oslu a zapsal si počet. Če, jo, čarodejnice to jsou, aha. Našel si, že jich je jedenáct, našel na číselné ose, obtáhl, zapsal, že jich je jedenáct a porovnal si jejich počet. Aha, tak teď tomu rozumím. Jdeme na to. Tak, zvětšíme a jdeme číst. Na sále máme masky, je tam. 11 vodníků, 15 princezen, 4 piráti, 11 čarodejnic a 12 bílých paní. Tak mám nejdříve porovnat princezny a čarodejnice. Princezny, těch je 15, najdu 15, označím na ose a nakreslím, obtáhnu osu, zapíšu. 15. Výborně. Teď ty čarodejnice. Tak tady mám údaj o nich 11. Najdu, označím a obtáhnu. Zapíšu počet. No a jasně vidím, že 15 je více jak 11, takže 15 je větší jak 11. A abych nezapomněl na otázku, na co se mohu zeptat, když budu porovnávat kterých masek bylo na sále více? Princezen nebo čarodejnit? Podívám se na porovnání a mohu jasně říct, na sále je více princezen než čarodejnit. Zkusíme ještě jedno porovnání. Piráti, kde jsou piráti? Ti jsou čtyři. Tady čtyři. Čárku označím, obtáhnu, zapíšu. Vodníci, kde je mám? Vodníci, kde jste? Tady. 11. 11. Označím, obtáhnu, zapíšu počet a porovnám. No to je jasný, to je jasný. Čtyři je menší jak 11 A ta otázka, kterých masek je na sále více? Pirátů nebo vodníků? Odpovím jasně, na sále je méně pirátů než vodníků, ale já se také mohu zeptat, kterých masek je nejvíce na celém sále. 11, 15, 4, 11, 12, já si myslím, že princezen. Tak, poslední porovnání udělejte sami, myslím, že jste to pochopili a všechno zvládnete.